Vítku, Vítku, kde to jsme? Vítek. Vítek se vrátí. Vítek se vrátí. Šel s babičkou. Je, Vítku. No neboj. Ty si chceš jít hrát. Tak si běž hrát, no. Tak si běž hrát zase tamhle s lahví. Tamhle. Tady. Co to babička má, že? No. To je vodička dobrá. To má babička vodu? Ano. Vodička, to je dobrá vodička. Kolik hodin chodíš ven? No, tady. Nevím. A 9 brzy jdu. A pak potom odpolední. Potom odpolední. Jo. Tak mám brzy ráno. Když to jde, no. A když jde tady později. Trochu později. A dneska? Trochu právě. A jak to uděláš dneska? Půjdeš tak máme jít ven? Nebo ne, nechce se ti? Můžete jít ven. Ale co ty? To šlama Vadně, nebude vadit. nebude. Za chvíli on usne. On usne, on bude v kočáru spát. A my můžeme tam sedět. On bude spát. No, on tak za 4 hodiny asi bude spát. Jo, jde do kočárku, no. No, už je jeho doba. No, zaspívej babičce. Zaspívej babičce. Zaspívej. Syni. Zaspívej. Zpívej. La. Syni. Yeah. Winnie. Yeah, Vítek tancuje. Tancuj. Vítek. Ano, Vítek to umí. Že? Ano. No jo, ty mimino. Děkuji za tenhle moment. Děkuji. Tak pojď. No, to je babička. Vítku. No, tak počkej, dáme to trošku do pořádku tady a potom půjdeme ven. Že jo? Yeah.